Ahoj lidi, já už dalšího videa ze hry World of Warcraft a my pokračujeme dál v našem snažení. Pobral jsem tady pár úkolů, zatím nic jsem dál nedělal. Máme kráčí jeden ze stromovců, znáte to určitě z Warcraft na trojky. Tyhle ty stromovce se využívaly jakožto budovy Warcraft na trojce. Tady jsou to převážně jako to se nezašlap. Podle, myslím, podle vzhledu byl ten obránce. To byl stromovec, který zakořenil a sloužil jako věž. Házel šutry a... Tady je někde víc, tady chodí ještě. Takže bude mít možná to štěstí a najde mě. Tak, nám teda ukazuje mapa, že máme jít sem. Ano, tady cápek, který nám se stará o dopravu. What brings you here? Go in peace. Ano, teď si šel ještě sebrala nějaký felkony. Dobrá. A šáfila. Že se můžeme naučit nějaký profese, což není zrovna moje parketa, ale tak proč ne, naučíme se třeba profesi na žrádlo. Tak ne. Profesi na léčení ne. A nahoře taky asi toho nic nebude. Nevadí. Jo, budu jsem si hnát. Takže jeden úkol máme hned tady za rohem, tak tam dojdeme, dokud máme kousek odsaď. Hunter Trainer, Pet Trainer, Stable Trainer, ne, nepotřebujeme. Počer, ne, Roger Trainer, ne. Ale to jsou týpci, kteří mě naučí, jak vařit. To je fajn, to se vždycky vyplatí. Can I assist you? A jo, tak mě to naučí. A hned mi to tady řekl, já si tady jenom... Jenom se tady otevřu teda to vaření. Jestli teda náhodou něco můžeme kuchtit. Vypadá to, že jo. Můžeme udělat jedno vařené vejce. A abychom ho udělali, potřebuji udělat ohniště. Tak, ohniště je tu. Uděláme vejce. Výborně, máme vejce. Co dál? Můžeme udělat medvědí maso. Ne, ne, ne. Ani jedno z toho nemám, nevadí, až ji dostanou, vaříme dál. Kačujeme kanastra, ten úkol vede. Myslím, že to po nás chce, aby jsme brali ty semínka. A ah, přesně, to je ono. Jsou nějaký nakažený semínka. Tam vidím poslední.
Super, to by bylo. Podíváme se, co máme dál. A dál budeme po cestě. A vidíme další hráče. Si jen tak omrknem. Hunter. Stejný level jako já. Vypadá, že se budu muset vrátit k tomu Satyrovi, ke kterému jsme byli nedávno. A co potřebuješ, chlapáku? Haha! Teď vypadá, že budeme zase muset nabrat nějakou tu vodu. No jo. Pokračujeme dále. A zase duch. Nozdormu. Alexstrasza. Dačí aspekt života. Je vidět, že ten duch se asi snaží mě říct něco o historii svého lidu. Nebo mého lidu. Ah, mrtě. Ty podpory taky určitě znáte z Valkana trojky, myslím, že jsem říkal srstnatci v českém překladu. A, level 6. Vypadá, že se budu muset probojovat až tam nahoru, což bude teda velká zábava. Tady ty potvory už dávají prachy, takže aspoň nějaký přísun financí. Vem ho palicí po hlavě! Tak, vypadá, že on je mrtvý. Ne, není. Je jeden raněn. Ano, ano. Řekni mi, že tady ležíš. Máme další úkol. Ten je asi tamhle v té budově. Ne, tamhle v té budově. Nech mě bej. Nech mě bej. Nech mě bej. Thank you.
Otočíme se. A teď jsem se běhla celá vesnice. Tak a já mám asi sebrat tuhle tu skřínku. Ano. Jako chytač emeraldového snu nebo něco takového. Vypadá, že už máme docela pevno. Ne, to je lepší. Už se trošku musím zbavit inventář, že mám začíná se mi to plnit. Teď tady taky seberete každou krávovinu. Ne? Právě přichází ta zábavnější část z celého vodka a to chození z jednoho místa na druhé. Vždycky jsem to miloval. Ano, teď mi dáš úkol, že jo? Illum be with you. May the stars guide you. Já máš štěstí, že mě neposíláš zase zpátky. No, to vypadá, že ještě zaubořit na té srstnatce. A další hráč. I'm listening. Farewell. Teď jsou ty questy udělají trošku jednodušeji, protože vás tam pošlou jednou a pak vás posílají postupně dál po celý zóně, abyste si objevili celou mapu. Ale už to není tak, že by vás posílali šestkrát na jedno místo, prostě dojdi tam. A teď hele, vrať se tam, něco jsme zapomněli. A víš co, vrať se tam ještě jednou. Už vím, že jsi tam byl třikrát, ale běž tam prosím tě ještě jednou. Vypadá, jsem to zakřik. Paráda. Takže jsem to nezměnil teda. Ještě nějaký úkoly tu mám, kdyby náhodou. Ne. Nevadí, no tak se vrátíme.
trošku jinde. Na mě úplně přímo tady koukám. Jo, tady pak, že tady mají stanoviště. Já to musím si přes tu kočku. Vemu palici! Ale těžší je kudník. Tak jenom ty mystiky. Jenom ty mystiky mám nahánět. No tohle budu muset zkostnout jenom, aby neobtěžoval. Ještě jednoho. Ale... Ostatně jeden. Protože to není všechno, budu muset sebrat nějaký šperk někomu, asi vůdcovi ty smečky tady. Ne. Vada vám to sice řekne, zabij jich jenom 7. Ale vzhledem k tomu, že vám ještě hodí nějaký podřadný úkol okolo, tak to stejně musím vysekat celý. Musím zabít toho modrýho tamhle. Nebo jestli to je černá. Černá, modro černá. Tohle bude pravděpodobně vůdce tyhle ty smečky a já mu mám sebrat ten šperk. A, malo. To je vše, tak se můžeme zase vrátit.
Ano, já kašlu na vás. No, že to přestane bavit, neboj. Dej mi pokoj. Dej mi pokoj. No. Tak doufám, že už se nebudu vracet, protože se mi ani nechce. A tady máš ten šperk. A když se jenom nastavím domov. Goddess, watch over you. Tak. Tak se nemusím furt vracet. Tak. To bude nějaký vchod do jeskyně pravděpodobně. Asi nebude hezky. A nebo jo, bude. No. Zatím je to taková nuda, když vlastně člověk má jenom jeden útok a mačka a furt nevím na to jedno. A ještě jeden a ještě jeden. A časem toho přibude víc a bude to větší zábava. Už je zabijím, když je nemám zabijet. Já s ním mám něco udělat. Já mám k ním přijít a asi udělat něco s jejich tělama. Ne, asi s živýma to musím udělat.
Já. Tak takhle. Já vlastně hodím semínko. A ono to semínko se rozroste a zmačkne to. Jak barbarsky. Kurák malej. Tohle bude 10, tohle bude 11, 12, ještě 2. Jo, a je vidět, že já ještě musím zabít tamhle toho, vzít mu hlavu podle úkolu. Otázka proč? To se udělalo varovat. Jeho srdce je prej černý, temný, působí tady jenom velký bordel, tak proto ho musíme eliminovat. Vlastně satyrové jsou odkaz démonů. Daj! Proč já? Já ti musím vylutovat, takže si pro toho budu muset dojít nahoru. Akorát tudy ne. Já to tudy možná vyskočím. A on je to taky druid. Neutečeš. Jeho hlavu máme. On se změnil v kočku, protože to pravděpodobně je taky druid. Druid drápu. A já si ji spavnu znova. A dej pokoj. Nebudu tě zabít znova. Spavnul se znova, protože většinu tady ty úkoly splnilo hodně hráčů. Teď asi ne, možná je to tím, že to natáčím docela ráno, nebo ráno dopoledne, takže tady asi moc lidí nebude. Ale ohledně toho, že většinou tam naběhne hráč, zabije ho a zbytek hráčů musí čekat, než se zase objeví, tak proto je tady docela i rychlejší objevování těch potvor, je to rychlejší než mají třeba na fričkách. Na fričkách jsme čekali třeba i 5 minut, než se tam objevil. Vždycky přišel nějaký mamlas a zabil nám to.
Du schon so zack zu dem. I am honored. Elune light your path. Greetings. Go in peace. Tady máš tu hlavu. Dostal jsem něco, dostal jsem. Dostal jsem náramky. Nějaký kalhoty. Jsou sice stejný jako mám, ale jsou úplně líp. Tak si je vezmem. Pak jsem dostal ještě pásek. Já když tak se tady zbavím. Zbavím se těch věcí. Co mi k ničemu, tak je pro nám. A tady vlastně už nic nemusím, takže pokračujeme dál. Ano, vypadá, že budu muset tam do té jeskyně, co je přede mnou. A budeme tam muset posmrkat trošku ty srstnatce, které z té jeskyně vylezly a napadají nám koní vesnice. Tyhle ty potvory byly dřív mírumilovní, akorát po příchodu plamenné legie začaly být trošičku agresivní a zmatený. A právě proto se o ně musíme postarat, protože nějak nejdou uklidnit. Se tam leze. Okay. Vypadá, že Agal je elitní. Ne přímo elitní, ale je to silnější potvora. Dává mi větší pecky a má větší výdrž. Se budu muset vyléčit. To je poznat podle toho, když mají okolo své se ikonky. Mají tam vlastně vidět ty svoje různý ohraničení. Tady je vlastně poznat, když na něj kliknu, tak se jmenuje Agal. A kolem jeho obrázku nahoře je vidět takový ten stříbrný drak.
jako je šedivý, ne, je to spíš do stříbrné. Tak je to jakoby, dejme tomu něco jako silnější potvora. Zlatý jsou elitní. A pak ještě jsou bosové a... Je to hodně podobný, jako to bylo třeba, jako je to u Diabla, podle barev jmenovky, tam taky jsou vlastně rozlišení jejich, jejich úrovně. Tak a já mám teďko tamhle. Já už chci nový útoky. Tak tohle vypadá jako jedna z jeskyní druidů. Vypadá to, že byla napadená právě těmhle podporama. Ano! Nyní už se můžeme na 8. levelu ta novinka, dřív to bylo na 20, jestli se nepletu, nebo na 10. Teď už se můžeme změnit v kočku a jakožto druid drápů, tak to bylo ve Valkatu 3, můžu vlastně bojovat ve formě, vlastně v kočičí formě, takže můžu to vyzkoušet. Ano, vypadá to, že naše kočička nemá nastavení útoky, takže to já si to musím ještě předělat. Když se změníme v kočičku, a vypadá to, že nemáme na kočičku nic. Takže nám kočička bude sloužit převážně jenom pro pohyb. Nic, vrátíme se zpátky do podoby elfa. Ale tady jiný útok. Ahoj. Ty jako jdeš pomoct, jo? Dobrá, pojď. Tady je vidět, že to je jeden z padlých. Šnes, šaman vůdu, šan, blablabla, jo, okej. Okay. Ale, mi řekni, kde najdeme ty runy. Del Nadris. Ishnu Allah, farewell. Najdi mi ty runy. Já šel se.
to bude muset tady posekat. Jsou hrozný bodiště tady. Přijdeme most, to uvidíme, jestli tam nebudu náhodou ty rudy. A, co tady je? Tak první runu máme. Tak ještě zbývají tři. Ale co nám všechno přibylo? Přibyl nám nový plášť. Ano, chci ho. Přibyl nám meč. Což bude daleko, no spíš dýka. To bude daleko lepší, než nosit tu palici. Konečně máme boty, takže už nechodíme bosy. Ano, až si pěkně pohopsala. Ty runy, kurník. Tak a tenhle šaman měl u sebe to, co jsme hledali. Vůdce. Náčelník velká brada. A další runa, pravděpodobně. Výborně. Takže ještě mi zbývá havraní talisman a něco. Moje angličtina fakt teď je dobrá. Mně se mi líbí, že už konečně postavy neignorujou textury. Třeba na fričku by to tady ta ženská začala prát na něj přímo přes ten sloup. Tady jste mohli vidět, jak ona ten sloup oběhla, než začala střílet. Schválně se to udělá znova. Já ho takhle načaržuju a ona to asi, jestli to schválně oběhne. Jo, vždycky si stoupne tak, aby na něj viděla.
Tak, my jsme zase v další místnosti. Máme další druhu. Tak, teď už nám zbývá teda ten obraní drap. Takže budeme muset asi nahoru pravděpodobně podat toho, jak nám se nám ukazuje mapa. Měla být někde na trůhle. Ah, tady je. Výborně, to máme splněný. A ještě teda se budeme muset stavit za tím druidem, padlým. Že to si budeme muset pravděpodobně zase celý obejít. Nejspíš. A nebo to možná bude... Kdo to je vidět, že by to možná mohlo jít obejít tudy. Protože to šlo obejít. Takže on to nejde tady, že jo? Ishnuala. Del Nadris. Tak, tady to máš. Ano, je to velmi mocný. Velmi mocný náhradník, protože tu vůbec je trinket. Takže to teda pomíně, co chce. Release Urban Rank of Spirit.
propustit nějakého ducha. A já budu muset stát asi někde, aby jsem ho propustil. Oho! To vypadá on. Páto, že mu asi ruplo v bedně a já ho musím osvobodit. Asi ho nejdřív budu muset zabít, ale... To je nějaký druž, který mu asi ruplo v bedně. Takže teď pomocí tohohle artefaktu, co jste našli, osvobodíme ho ducha. Tak, to bylo on celou dobu. Takže my jsme vlastně jakoby zabili jeho tělesnou schránku a osvobodili jsme ducha, takže on to říká, že už je konečně svobodný a asi už bude moc odejít na onen svět. Jo. Můj duch může pokojně odpočívat navždy ve smaragdovém snu, což je vlastně země, nebo země, spíš taková spirituální země pro druidy. Dobrá, takže my se můžeme teda v klidu vrátit. Ty mi holka ve tmě domů. Tak. Ano, no, já mám sledovat zelenou. Vypadá, že mě společnice opustila, splnila svůj úkol a já zase svůj. Mně nezbylo nic jiného, než se vrátit zpátky do města. A já to nebudu nachvátat, takže se má rovnou portnu. Mám tam nastavený domov. Musíme furt chodit pěšky. Tak odezdáme úkoly a ukončíme tenhle díl. Ishnu del Diab. Bashar Zelah. I am honored. Good luck, friend. Tak jo, pak se příště. Nahoj.